Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou ř2 a nyní se pustíme do čtvrtého cvičení. Tento typ cvičení stoprocentně zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte a vraťte se. Řešení určitě porovnáme. Tak, a máte hotovo? Tak, jak znělo? Zadání, protože bez přečtení zadání nevím, co tady s tím mám dělat. Vybarvy políčko s písmenem č hnědě, s písmenem š zeleně, s písmenem ž červeně a s písmenem ž modře. Jo, všude samý háček. Asi se chtějí přesvědčit, jestli se nám to neplete. Takže č hnědá barva. Jak si to beru? A če je tady? Če je tady? Tady, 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 to je samý č? Č, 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 č. A to snad je všechno. Hm? Bylo hodně č. vypadá jak, jako kdyby z toho, z nějakého pole něco rostlo. Š, zeleně tady, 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 jo, to jsou listy. Listy čeho? Ž, červeně, jo, řepa. Aha, a ř, modře, tak to je takhle obloha. Hm, tak mě to vyšlo tímto způsobem. A teď se podíváme, jo, skvělá práce. Máme to stejně. No a vy? Já si myslím, že také. A teď mě napadá, dovedli byste si taky udělat takovýhle obrázek na vybarvování? Hmm, zkuste to.